Můžeme začít. Je to dost hlasitý? Tak jo. P-E-S. Co? P-E-S. P? P-E-S. P? Blízko si byl. P-E-S. Pes? Jo. Tak dělej to ty. Dobře. Pokračujeme. Jo. A můžeme? Tak si nějakou písničku vyber. Třeba dáme ti tohle. Počkej. Můžem? Počkej, ještě ne? Ještě. Ještě. Můžeš. Jo. Citron. Co? Citron. Co? Citron. Co? Citron. Citron! Jo, správně. Jo! Tak ho dělej. Ty běž pryč. Tak jo. Máte teď natáčení. A auto. Au. Auto. Au. Auto. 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 Jo! Super. A dělej. Pokračujeme. Ještě vypálce. Tak jo. Samozřejmě, jestli se vám to líbilo. Nech mě. A tak dále. Můžu A my vám Řekneme, to jim řekneme. A vy natáčíte? Tak jo, můžeme. Jo, natáčíme. Honza je Bůh. Honza je Bůh. Honza Je Bůh. Bůh. výborně, výborně. Hej, to sem. Ještě potřebujeme trošku o jedno stupeň. Dělej. Nebolej ruče. Máťa. Máťa. Máme měli maso? Máťa. Máťa. Jo? Máš to správně. Co je? Dělal to správně. Řekl si Máťa. A to jsme roztrháš, když dáš tohle. Mě zničíš. No to nevadí. To bys si Tak jo, můžeme. Tak můžem. Tak jo. Za 3, 2, 1, teď. Teď. Máš strniště v podpaží. Co? Máš strniště v podpaží. Máš Strniště strniště v podpaží. pod paží. Jo. Ale neříkej takovýhle slova. No tak jo, dělej. Musíš být klidnej u videa. P-S. C. P-S. Ačkej, já to slyšel. Je to přestalo hrát, tak znova. P. Nový slovo. Nový slovo. Jo. P-E-S-I. Co? Ne. P-S-I. Psy. Hustě. Říkáš moc nahlas. Můžeme? Počkej. Můžem. Maso. Máma mele maso. Máma mele maso. Jo, dej to sem. Dostaneš do kuliček. C. Dostaneš do kuliček. Dostaneš co? Do kuliček. Ty dostaneš! Já nedostanu žádný kuličky. Nech mě bejt, je to můj kanál. Vyhrál. No co, moje sluchátka, já ještě nemůžu odejít. Ne, to si zkusíš. A co? Jo. Můžem. Pepa je debil. Pepa je debil. Pepa je debil. Ale musíš se před videem Jo. chovat klidně. Dělej. Máťa. Nedělej blbosti. Máťa. Máťa? Hele, fakt nedělej blbosti. Můžeš to moc bude nahlas. sranda. Jo. Pepa má moc velké dioptrie. Hlavně to není sprostý. Není. Něco jiného dělej. Ať to není o mně ani o tobě. Proč? Protože Pepa má moc velké dioptrie. nech toho. Pepa má
moc namrzlé. Pepa má moc velké dioptrie. Pepa má moc velké dioptrie. Jo. Super. Tak jo. Máme. A-U-T-O. A-U-T-O. A teď to řekni dohromady. Co? Máma. Máma. Jo. Ty to slyšíš. Co? Takhle to necháme. Ne, roztáhej, když to děláš takhle. Můžeš. Jo. Máťa natáčí. Máťa. A dál? Natáčí. Tlačí. Natáčí. Natáčí. A co si natáčí? Co? Co si natáčí? Mates natáčí. Mates natáčí si. Mates natáčí si. Prdni si. Mates natáčí si. Mates natáčí sej. Si. Celej. Si. Slečnu. Mates natáčí si kudrliny na zadečku. Mates natáčí své kudrliny na zadečku. Říkal jsem to takhle. Mates natáčí si kudrlinky na zadečku. No teď jo. Tak ty jsi říkal své. Můžem? Teď. Máma mele maso. Máma mele maso. Máma mele maso. Mama má maso. Co? Jo! Co? Máma mele maso, bylo to správně. Ačkej, já ti to nedám, protože ty mi to vždycky takhle zhrveš. Indian. Nech toho. An. Ak jo. Pepa má rodinu v blátě. Pepa má prase v blátě. Pepa na prase z blátě. Pepa je prase v blátě. Ale bylo by to Ještě jednou. Pepa má prase v blátě. Pepa má prase v blátě. Jo. Co jsem říkal? Pepa je prase v blátě. Už spadl. Tak jo, můžeme. Pepa je praže v blát. Zavři chvilku oči. Co? Oči zavři. Ještě, dokud ti neřeknu. Můžu? Pepa. Co? P-E-P-A. Pepinka? Honza se válí v blátě. Pepa se valí v blátě. Honza se válí v blátě. Ale to říkám, Pepa se valí v blátě. Pepa. Teda. Honza se válí v blátě. Honzova rodina se valí v blátě? Ano. Cože? No nebyla to Honza v blátě. Můžem? Tak jo. Běžte Mácovi Je Pepikovi. prase Buď v ticho. blátě. Pepa je prcek v blátě. Ne, Pepa je prase v blátě. Pepa je prcek V čokoládě. z čokolády. Pepa je prase v čokoládě. Cože? Pepa je prase z čokolády. Já jsem chtěl říct v blátě. Dej to sem. Tak jo. To by bylo... Držte Pepikovi. Buď ticha. Teď to by Takže- mělo být konečně konec. Takže, Prdi. Krásně skládejte básně, nazdar a ty stejně řekni. jsme... Nazdar, prdy. A čau. Nazdar. Stopni to. Stopni.